A pojďme k dalším zprávám. Jak už jsme vám před chvíli říkali, přímo do kočárku, ve kterém byl v tu chvíli dvouletý chlapeček, spadlo z 10metrové výšky obložení domů. Keramické kachličky se uvolnily z balkónu ve čtvrtém patře na náměstí Jiřího z Poděbrad v Praze. Dá se mluvit o obrovském štěstí. Dlaždice totiž zranili chlapečka jen lehce. Jak je možné, že se obložení uvolnilo, už zjišťuje policie. Jaroslav Novák, muž, který v loni na podzim v Hradci Králové na přechodu pro chodce zabil autem dva malé sourozence a další tři lidi zranil, půjde na 8 let do vězení. Dnes tak rozhodl Královéhradecký okresní soud. Původní 6letý trest mu tak navýšil o další 2 roky. A to i přesto, že se hájil tím, že měl epileptický záchvat. Utírat hlady a žízní svou vlastní sestru měla 62letá žena z Ostravska. Za to jí hrozí až 12 let vězení. Případ nezačal projednávat krajský soud v Ostravě. Řidič bagru zřejmě přehlédl v Plzni na přechodu pro chodce matku s dítětem a srazil je. Žena zahynula na místě. Asi 5letého chlapečka převezli záchranáři do nemocnice. Neměl by být v ohrožení života.